Do naší série velmi autorských režisérů tentokrát přibírám hongkongského režiséra Wong Kar-wai, který je úžasným vizuálním géniem. Celá situace ohledně hongkongské filmové tvorby se změnila v 80. letech, kdy začaly vznikat především pro americký trh kung fu a wuxia blockbustery, bojové filmy, mezi kterými budete určitě znát snímky s Bruce Leem nebo Jackie Chanem. I Wong Kar-wai, o němž se dnes budeme bavit, začal v této nové vlně východní kinematografie. Tenkrát u společnosti TVB jako scénárista. V tomto řemesle strávil zhruba 10 let, než se v roce 1988 konečně dostal ke svému celovečernímu debutu As Tears Go By. Už v tomto snímku ukazuje autor svůj smysl pro barvu, ale i příběhovou kompozici a především cit pro filmový melodram. Po jeho divácky úspěšném debutu natáčí o 2 roky později snímek Days of Being Wild, který na rozdíl od Wongovy prvotiny naprosto propadl. Další jeho filmy nikdo nechtěl financovat a tak si režisér usmyslil, že se zároveň stane filmovým producentem, který si bude dělat vlastní snímky. Díky tomuto mohla vzniknout dvojice k sobě blízkých filmů Chungking Express a Padlí andělé. Tyto 2 filmy mají v sobě podobnost ve své příběhové kompozici. Máme zde tak několik příběhů, několik postav a jejich konflikty, no a poté řešení i společného vztahového konfliktu. V roce 1997 přichází s kontroverzním snímkem Šťastně spolu, což je film o žití homosexuálů v Hongkongu. Obsahově velmi silný snímek, který Wongovi obstaral i cenu za nejlepší režii v Cannes. Díky tomuto filmu se hongkongský režisér již naplno dostává do podvědomí filmového publika. O 3 roky později natáčí i melodrama Stvoření pro lásku, opět silný vztahový snímek o 2 lidech, obou z jiného manželství, kteří propadnou vzájemné lásce, které však není umožněno fungování. Jako jeden z mála režisérů byl i osloven k natočení krátkého filmu pro značku BMW, kde měl každý autor realizovat svůj příběh, kde bude hlavní rekvizitou vozidlo oné značky. V roce 2004 natáčí snímek 2046 a následně o 3 roky později i film Moje borůvkové noci, jeho vůbec první americký a zároveň anglicky mluvený film. V hlavních rolích se tehdy objevili Jude Law, Natalie Portman nebo Nora Jones. V témže roce je opět přizván ke spolupráci s několika autory a tentokrát je na projektu Hatsun Son Cinema, v překladu něco jako Každému jeho kino. Zde se tak dostává Wong Kar-wai film po bok dalších děl velikánů, jako například Bratrů Coenových, Davida Cronenberga a nebo Davida Lynche. Za následujících 5 let natočí pouze 2 historické wuxia filmy. V roce 2008 Na východě ďábel, Na západě jed a v roce 2013 Velmistra, který se drží dle historicky přesné předlohy. Wong Kar-waiovi je momentálně 60 let a pevně věříme, že ještě v dostatečné kondici a vitálním věku k plození dalších velmi podařených děl. Přeci jen tento autor s velmi specifickým stylem má určitě ještě stále co nabídnout.